Tygřata Bulan a Vanita se mají k světu. V současné době mláďata zatím ještě nechodí do venkovního výběhu. Návštěvníci je tak mohou vidět i s matkou ve vnitřní expozici pavilonu Šelem a Plazu. Pokud mají návštěvníci štěstí, tak zastihnou ta koťata velmi aktivní. Samozřejmě mají ta mláďata na výběr, zda budou přímo v expozici před návštěvníky a nebo zda se ukryjí do bezpečného skrytého prostoru. Mláďata, která se narodila začátkem loňského října, v této době žerou už stejnou potravu jako jejich matka. Dostávají různé druhy masa, je to nejčastěji maso hovězí, k tomu maso drůbeží, králík, a z toho si vždycky koťata něco seberou. Teď je krmíme i tak, aby jim matka úplně všechno nesnědla, protože maso se vlastně stává tím základním pro ně faktorem růstu. Zdali ale tygřata zůstanou v pražské zoo, to zatím zůstává otázkou. My bychom samozřejmě vzhledem k tomu, jak málo je těchto tygrů v Evropě, a vzhledem k tomu, že naše zvířata chovná už nejsou nejmladší, tak bychom rádi jedno z těch mláďat si tady ponechali, ale jak říkám, je to ještě všechno běh na dlouhou trať. Oni přece jenom nějakou dobu tady zůstanou, není to otázka následujících týdnů ani měsíců, kdyby se rozhodovalo, kam půjdou. Je tady úvaha, že jak si jedno z těch mláďat by tu zůstalo jako pokračovatel toho chovu, ale jak říkám, to je jaksi ještě hodně předčasná otázka. Tygry chovatelé považují za odchované až v roce a půl a až potom se mohou od své matky a případně z rodné zoo přemístit jinam. Kristýna Svobodová, Televize Praha.